Hola amigos, zdravím, smaky to nás u dalšího, již druhého dílu ze hry Dead Island Epidemic. Tentokrát už jsem to řekl, myslím, že v minulém dílu jsem to neřekl. Každopádně tento díl natáčím hned po minulém díle, takže pokud jste mi psali nějaký rady nebo něco, tak vůbec nevím, jestli jste mi něco psali, protože já si to nečet, samozřejmě nemůžu si to číst, protože prostě natáčím to hned potom. Takže tak, ale myslím si, že můžeme jít rovnou na to. A lívneme lobby a zkusíme si dát tady tenhle ten scavenger. Zkusíme to, protože, jo počkej, to je proti hráčům, kámo, jo takhle, tak dáme horde mod. A zkusíme ten horde mod a to je player versus něco. Difficulty normal a to je easy, oh, number of players, tak to zkusíme to. Za pokus nic nedám, jo vidíte, tady mám pětku, tady mám to, tady mám větší strange, ale to mi vůbec nevadí, protože to je nejlepší, mi přijde teda aspoň. No tak jo, tak to zkusíme, tak dáme ready a budeme doufat, že nám to najde nějaký dobrý server a že to nebude zase tak těžký, jak si myslím, že bude. OK, tak už jsme ve hře Rosomák. Hej, počkej, tak to je Čech, kámo, ale Rosomák, počkej, to od někač znám, ne? Ten mi něco říká, Rosomák, počkej. Rosomák, no nevím, ale něco mi to říká, kámo. Něco mi to říká. No, to je jedno. Bonehead. Bonehead. OK, jsme tady zase tři tyhle ty frajeři. Počkej, Rosomák, kámo, ten mi něco říká, ale jakože fakt. Hala, Rosomáku. Zase se nemyslí, víš co. Tak. To se nemyslí, když máš toho velkého idiota, že můžeš si dovolit. Secure the first sample point. Secure the second, destroy the breakout advanced. Dobrý, tak máme tady to prvního. Tak. To už jsme teda zabili celkem poměrně dost rychle. Tak já tady budu tu bránu to. Mydle s tím Rosomákem. Ne, já chci taky to, já chci taky zabíjet kámo. Nice level up, tak si dáme tohleto. Wow, on už to má taky dobrý. Tak jo, hezký, krásná. Krása. Ne krásná, ale krása. Tak. No jo, a jde to celkem stuha, co? Rosomáku, kámo. Hele, Bonehead, kámo, on už je skoro mrtvej, víš co? Hej, co děláš, Boneheade? Vyléč se, kámo. Fakt se jdi radši léčit, víš co? Jakože to není, jako myš není špatně, víš co? Ale vyléč se prostě, jdi se léčit. Jakože, ou, tak to je závažnější, ale. Já jsem ti šel na pomoc, víš co, Tak dobrý, a co teď jako? Pojďte radši. Já nevím, co mám teda dělat, jako když... Tak to je ten samej, to není ten samej, ale ten ne. To není ten samý styl hry, ne? To je trošku něco jiného, není? No vypadá to, že ne, tak já nevím, kámo. To vypadá zase jinak, tak já fakt nevím. No, tak teď jsem úplně zmatený, protože tam psali, že to je něco jiného. Že to je zase, a ještě k tomu, že to je hard, tak nevím. Čili, kdo to? Kdo to obsadil, nebo kdo to vzal? No, nevadí. Nebo spíš kdo přivolal tu vlnu. Počkej, já jsem si změnil to, zbraně, o tom ani nevím. Tak to jsem nechtěl, to se omlouvám. Tak ten osmák už má ale docela velký level, si myslím, protože on... Vypadá to, že... já si myslím, že tu zbraně ještě nemůžu ani mít, víš co. Nevadí. Ježiš ne, oni nám zabili toho velkýho, ach jo. Rosomáku, to jsou hajzlové, co? To je jasný, že to je Čech, protože tam má ten, že jo, tam má ještě k tomu ten... tento dlouhý A. No jo, tak jsem vyžírka, no, sorry. Proč jdete tam? Tam je nějaký velký nebo co? Není, tak co děláte, no. Je, tady je trošku větší. Ježiš ne, on tam je v lese jiný zombie. Jsem kontrolovaný, pecka. Já ti pomůžu. Děláš si strandu? Proč to jako všechno odbýváš ty? To nemůžeš, prostě ten nebezpečný, víš co? Dobrý. Krásný. Tak, wave. One completed. Jo, oni jsou tři wavy. Aha, no tak to je trošku něco jiného. Ale stejný čas, děláte si ze mě strandu. Tři wavy, ale stejný čas. Počká se healnu. Se nemůžu healnout? Jo, to byl heal, aha, to byl asi jako ten týmový heal. Takový ty, nevím co to bylo, prostě takový ty, co tam pobíhali kolem mě. Pobíhali, no prostě tohle.
Víte, co myslím, doufám. To kouzlo, no, prostě. Nevím, jak jinak to říct. Tak, já to zvládám, Rosomaku, v klidu si všímej všeho svého. Já to zvládám úplně na pohodu. Možná. Ne, teď je taky, Bonehead, jdi do háje. Ne, ty jsou moje, ty vyžírko blbá. Jdi do pryč. Neumíte používat prostě skilly, víte co. Kdo zabil? Doufám, že já. Tak jo, dobrý, já to zvládám. Rosomaku, jdi pryč. Hej kámo, Rosomaku. Víš co, jdi pryč. Dík. Jo, tady nikdo teď není. Pecka. To mi nemůžete říct, že tady máte tohohle velkého idiota. Abych se vám o něj postaral, víte co. Kdybyste mi řekli, ale... Jo, ono to healuje, tyhle ty kolečka okolo mě, ono to healuje, vypadá to tak, teda aspoň. Zdá se. Tak to se mi dobil aspoň ty skilly, to je paráda. Co je tohle, co mi tam nabíhá dole, ta čára? To jsou jako levely? Ne, nejsou. Jo, tak to jsou životy, no tak to je jasný. Jo, tak ten ukaz to dole, to jsou životy. Dobrý, tak jo. To je dobře. Protože aspoň vím, že mám plno života. Když to na to tak nevypadá, protože prostě chodím do akce sám, ale to nevadí. A hlavně se vůbec taky nehýluju, že jo. Ještě jsem se ani jednou nehýlnul, kámo. Ani minulou hru jsem se nehýlnul, víš co. Oh, velký debil. Čus, kámo. Je po tobě, víš co. Nevadí. Tak, já si dám to F-ko. To je nejlepší, kámo. Rosomáku, stůj. Hej, jsme oba Češi, ne? A myslím si, že jsem jako Ital nebo co, nebo Španěl. Mají to je španělský nebo tak něco, ne? Ne, italský kámo. Nevadí. Hele, pojď sem. O, jak jsem ho zabil, já, dobrý, takhle se mi to líbí. Tak, tohle se mi taky líbilo, to byla hezká akcička, hezky jsme je tam pořešili, vyřešili. Tak. Dobrý. A second point, ta trojka bude jako kde mi řekněte. Ne, počkej, tam jsou vlastně dva, ale řekněte mi spíš, to budou zase tři wavy, nebo už jako čtyři třeba, nebo jako co. Jo, zase tři, dobrý no. Ne, to jsem nechtěl levko, jo, takhle se to kankluje, dobrý. Naštěstí jsem na to přišel. Tak Erko do něj. Ježiši, proč tam stojíš, ty idiota? Ty jsi asi trošku trotl, ne? Tak, teď už je po něm krásný, takhle se mi to líbí, takhle to má vypadat. Takhle vypadá týmová práce, hoši. Ne, pojď sem, tak Erko, tak, a rychle střílej. Nestřílej, už nestřílej, tak. Rosom... Ach jo. Tak takhle to přesně nemá vypadat, to není prostě týmová práce, kámo. Oh, čau, ahoj. Zdravím Petko Kmec, prostě zdravím. Zdraví, tak já taky zdravím samozřejmě. Oh, nice, kámo. Tak tebe si užiju, víš co. Ne, kam zdráš? Dobrý, já jsem zabil dva? Nebo jsem mi to jenom zdal? Ale jsem nechtěl sakra jinou zbraň. Tak, teď si dám Ečko. A pak si dám možná to Kvéčko, no. No, spíš určitě nic jiného, mi asi zbývat nebude, maximálně to Fko, ale to asi nemůžu. A to tak chápu, že asi nemůžu si vylepšovat ty skilly, pokud nejsou dobitý. Jestli to tak dobře chápu. A jestli ne, tak to chápu špatně, no. To s tím nic neudělám. Ale aspoň, že vím, z konce minulého dílu, na co fungují takový ty. Tam ty kraviny. Ne! Díky, kámo. Jseš frajer. Ty kráso, tak on má docela dost velký damage, kámo. Jo, počkej, oni jsou všichni devítky? Jo, já taky, aha, to je jakoby level v té hře. V té hře. Ten je můj kámo, ten je můj, co? Ten je taky můj. A jak to, že on má takový damage? Oni mají si vyšší level, no. Logicky. Ne. Hej, ale vy jste fakt vyžírky, kámo, tady budu mít nejméně zabití, víš co? Co je tohle? To je ta střela, jak je to omráčí nebo tak něco? Jo, tak to je ono. Dobrý. No ale to mě fakt štve, jako oni mi všechny to... Oh, on tady je Elite Walker, aha. Dobrý, tak já ho rescue. No. Ne, nerescue, jděte do háje, tak. Jste.
Jde ti zombí, kámo, 12 z 10 tisíc, nice. Už tě to, no dobrý, bohneda. Pojď, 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 kámo. Nemáš za co jinak, jako by the way. Ach jo, ani neumí poděkovat. Do chatu by mohli poděkovat občas, jako hodilo by se to. Tak to mi dávej pěkně najevo, že jsem jim pěkně uřítí, když tak řeknu. Tak, oh, nice. Dobrý, tak ten je můj kámo, ten je můj víš co. Koho byl? Kdo ho zabil? Tak, ten je můj. Děláte si srandu, vy mi vážně jako, oh shit man. Hezky se do něj pusta. Ne, doháje. Tak, hezky si toto, do toho. Jo, tak můžu si toto dobíjet nebo by to, když je to není dobitý. Vylepšovat, když to není dobitý, tak můžu. Tak já jsem myslel, že ne. Ale já si vždycky netrefím, kámo, víš co. Teď jsem se trefil do Rosomáka, to je pecka. Jo, díky. Tak, teď. Byl můj nebo koho byl? Kdo zabil? Kam mám jít, tam mám jít. Fko, pojď, kámo. Ty ptáci jsou docela dost silní, teda aspoň mi tak přijde. Tak, kvěčko. Ečko, dělej, všechny prostě skilly používají na něj, kámo. Že ty skilly jsou nejlibovější, že? Tak. Ale já si musím jít asi trošku healnout, možná. Oh shit, bonehead taky, ale. Tak, pojď, rychle. Ježiš, vypadni! Jdi do háje, nech mě bejt. Nech nás bejt, kámo. No já vím, ale já tě teď nemůžu healnout, víš co. Dobrý, you are dead. Tak dám space aspoň. Ach jo. Tak to je pecka, kámo. Dělej, dělej. A teď ještě mě. Jo, to jsem já, aha, on neskoumil mě, tak to je frajer. Oh, ty si myslíš, že mě sejmeš, jo, takhle lehce. Myslím si jako, že se takhle chce nechat. Oh, sakra, dobře, tak možná tak vypadá, ale není to tak. Nechte mě bejt. Wow. On umí vypočítávat, kde já budu za pár vteřin. Tak to je frér. Ne. Bože. No, tak jdu spektutovat. Prostě spectate budu, no. Nevadí. On se healuje, kámo. Ne, on oživuje, aha. No, tak to bylo docela špatný, kámo. On tam je sám? Ne, ještě s tím vlastně nebylo. S tím šemc nějaký. Nevím vůbec, co to je zač, ale je to nějaký šemc. Dobrý, no, tak on má asi trošku větší skill, ten rosomák, protože on aspoň ví, co dělat. Vypadá to tak teda aspoň. Tak dělej, no, vylečo. No, šup, ještě kousek, to dáš, kámo, věřím ti. Jo, nice! Teď ještě mě. To asi chci moc, co? Ach jo. No, tak já tam budu normálně takhle, co? Pohoda. Co to bylo? Co to je, kámo? To asi ubírá celkem dost života, hádám tohle, co teď udělal ten debil. Počkej, ať se toho druhýho, ale. Wow, ten je na tom taky celkem dost špatně, ale. A ten rosomák? Chce rosomáka. Jo, dobrý, tady je ten checkpoint. Aha, ok, tak to je dobrý, tak to je krásný. Tak, musíme ho prostě takhle z dálky prostě ho musíme takhle sejmávat. To jinak prostě asi nepůjde, jak tak hádám. Ne, počal si ty skilly vyplejtovávám na ně, kámo. Tak, teď tam musíme dát ty. Dobrý, takhle se mi to líbí, tak. Jo, to si můžu vyto. Tak, ale budu po něm ještě střílet, tak. Ne, dohaj. Dobrý. A ne. Jo, ubírá to životy. Tak já se tady healnu. Dohaj, no tak nic. Dobře, nevadí. Já se omlouvám, že tak nadávám, ale prostě to jinak nejde. Ne. Jdi odsaď proč, kámo. No tak ty, já k němu nepůjdu jako s tím skillem, kámo. Takže to ten plošný můžu používat úplně v klidu na tyhle, víš co. To je úplně jasný. A sakra, životy. Dělej velice, no tak se aspoň trošku vylečná. No, leče, pojď. Ne, doje! Pecka. No, tak. Dobrý.
Já vím, že to je trošku sobecký, jako to teď dělat, ale prostě já to potřebuju. Tak, krásný. Tak, teď tenhle ten skill. No, hezký, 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 tak. Ne, sakra, já mám zase čtvrtku života. Tak to je úžasný, kámo. On ho zabil už? Tak to asi ne, ne, tak to není on. To nebyl on. Ne! Myslím, že jsem mrtvej. Myslím, že to je jasný. Počkej, já jako jediný žiju. To si děláte ze mě srandu. Ne, zdrhej, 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 zdrhej. Jděte pryč ode mě. No já bych je rád jako to vyléčil, ale prostě to, ne, to nejde. Jo, tak tady budeme takhle chodit, tak idioti nebo co? Tak, tady se aspoň... Ne, nevylečím. Teď se trošku vylečím, ne? Ne, nevylečím, OK. Jděte do pryč. A sakra. Tak, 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 dobrý. No, tak jsem mrtvý, to je jasný. A bože. No jenže oni jsou všichni mrtví, že jo? Tak, no, tak to bude hodně nadlouho, kámo. Tak musíme trošku jinou taktiku asi. Musíme prostě na něj, od začátku prostě na něj. Ale dobrý, on se mu ten život zmenšuje, co tak vypadá teda. Na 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 na. Dobrý, dobrý, dobrý. Takhle se mi to páčí. Takhle se mi to páčí. Tak, musíme být za tímhle prostě, já nevím jak jinak. Musíme se držet u tohohle asi, no. Tak, dobrý, kvéčko, tak. Ou, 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 ou. Jen tak nedostaneš, frére. Tak. Ne, o, oh, sakra, já si toho nevšim. A, já jsem mrtvej, ne, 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 doha, já. Zase. Zase you are dead prostě. Tak se jdem zase spektitovat někoho. To je hrozný, kam, kolik jsem zabil? Ou, oh, jsem skoro na nejmenším, víš co, bonehead. To nevadí a hlavně abych to přežil. No tak jako já už jsem mrtvej, ale to je jedno. Ukaž boneheada. Jo, jasný, on je teď to. Ještě rosomák, dobrý, tak aspoň že ten. To je jediná naše takovej, ale on je dobrý, kámo, ten rosomák. Ale ho prostě on někad znám, to asi hraje celkem dost. Massive Screamer, aha. To ten nick mluví za vše, kámo. Nebo ten název spíš. To jméno jeho. Ne, rosomáku. Že naše jediná naděje, jak tak koukám teda aspoň. Ne, už nejsi. Ach jo. Kámo, tak to jste váj, ale úplně totálně. To je opět totálně váj, víš co. No, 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 jako od obou budu stunt, jo, stunt. Zděláte srandu, ne? Ne, jděte to pryč. Tak, hezký, hezký. Teď se trošku vyléč. Teď se trošku vyléč. Dobře, tak se neléči, kámo. Já mu tam chci dát. Vůbec, vůbec, vůbec to neskoušej, kámo. Už jsi skoro mrtvej, víš co. Tak, dej to tam, krásný. Ty ptáky blbý. Tak, teď se aspoň trošku vyléč. Dělej, ale. No, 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 no. Dobrý, dobrý, tak aspoň trošku. Doufám, že to pomohlo. No, dobrý, krásný. Jo, level up, kámo, tak to dáme na tohle. No, dobrý, dobrý. Jo. Ne, ono se jmu někdo jiný. No to je jedno, hlavně, že jsme to dali, kámo. A nejsem poslední, yes, o dva aspoň. No, tak dobrý, no, tak jsme to zvládli na stříbrnou. Aspoň, že tak. Ach jo. Tak tohle je zatím moje nejtěžší hra. A hádám, že prostě zatím není pro mě. Oh, nice. Druhý v řadě je největší kořist. Pecka. Dobrý kámo, výpen, něco, nevím. Open. Nice. Dobrý, tak jsme trošku, jo, workbench, už můžu ty druhý, ne? Už můžu ty toho druhýho levelu, ne? Nemůžu? Počkej, mám tam nějaký toho druhýho levelu, nebo jo? All. Dvojku, proč nemůžu teda? Tier too low, ale jak to, když už jsem dvojka jako já? To mi řekni, teď fakt nevím, jako proč se to takhle to. Increase damage time progressing your account level. Teď já už jsem dvojka, ale. To je ono, já už jsem dvojka, že jo? Čekaj, a to je někde tady jako? Tier 2, no teď už to je, kámo. Coming.
Cože, coming account level rewards. Ale teď už to tady je, že jo, dvojka. Já tomu nerozumím, já to kašu, já prostě to nebudu dělat a jdu prostě na ten normální nějaký, já nevím na co. Tady si kouknem na ten shop. Možná nový charakter, že bychom si mohli vzít? Ne, nemohli, máme málo. Jo, aha, jo, tak přesně o tomhle jsem mluvil, prostě ty peníze se nedají kupovat jako normálně. Teda získávat normálně, ale prostě jenom se dají. Jo, počkej, to jsou jako takhle to. Jo, to jsou stejný, to je stejná jako by rasa, aha. No tak to potom chápu. Tak to potom jo. A inventory, co tady mám jako? To já vůbec tomu nerozumím, kámo. Wow. Hezký. No tak jo, no, tak myslím si, že můžeme jít dále. A zkusíme scout mission s tím frérem a dáme ready. Tak okej, už jsme ve hře. Máme pořád tu stejnou mapu, co jsme měli předtím. Teda pořád ne, ale máme stejnou mapu, co jsme měli už jednou. Ale to nevadí. Hele, frére, co ty si myslíš, jako že děláš? Co, ty si myslíš, že nemám jako taky zbraně, nebo co? Wow. Pod má ty pařáty, kámo. Tak to je jiný frér. Oh. Počkej, a já na toho svýho nemůžu mít ty pařáty? To by mě docela naštvalo, kdybych nemohl. A na ně budu střílet, mě to nevadí. Ne, to jsem nechtěl. Když s tím pryč, tak. No, kde je ten další debil? Kde on je jako? To jako mají tak pomalý net, nebo čím to je? Proč se prostě nemůžou připojit net, kam? Dobrý, už je tady, send. Ten má taky pádlo, dobrý. Ale on má ty pařáty, oh, tak ty jsou libový, hele. Ten už asi trošku na jiném levelu. A když chci vidět jakoby jeho ten, to nejde jako jeho profil vidět? Asi ne, nevadí. No nic, no tak, ok, tak doufám, že toho stranu půjde líp. Doufám, že poznatelně líp, protože jinak jakoby to bylo fakt špatný už. Tak, ale my tady jdeme rozbíjet tu kravinu. Tak. Zatím to mám na jedničce to R-ko, takže to vůbec nevadí ten skill. Takže to vůbec jako ne to nějak. Nejde dobře, ale tak teď už můžu. Počkej, proč mi to nešlo? Proč to nemůžu střílet? Proč to ani nestřelilo, kámo? Teda aspoň tak vypadalo. Tak, teď už můžu. Dobrý, vypadá to. Vypadá to dobře, střílí to. Tak jo. Oh, tak to si mám tohle. A tam to sem. Hodně jsem jich zabil. Tak, dobrý. Tak, no jo, tak. Jde to těžce, ale jde to a odře to. Tak, zase tyhle, tenhle ten skillák. Jo, jasně, ty si to tam rozbíjej, kámo, my tě tady budeme chránit, víš to, nebo co, jako. Co si jako myslíš? Jakože odneseš všechnu zásluhu, nebo co? Ach jo. Hele, další level, nice. Ale já chci toho rosomáka, kámo, to byl frér, víš co? To byl dobrý. Ach jo. No nic, no. Nevadí, tak ty jesty jsou taky dobrý. Tak. No, dobrý, to není můj kámo. Není můj, dobře. Já se potom podívám na tu tabulku. Kdo nejvíc zabíjí, víš co. Tu start, aha, dobrý, tak startneme. Tak, chraňte mě, no, dobrý. Tak, já se podívám, kdo je nejlíp na tom. Oh, já a send, ok. Ten send, kámo, to je frajer, počkej, já on nemá skoro, jo, on má 7, kámo, ten Pascal, teď ten Pascal to je ten s těma pařátama, ne? No, proč má tak málo, kámo, on vůbec ne, to víš co, on tečel na tu bránu, tady byl, ne? Nemu jde jenom o čas, nebo co? Já nevím, o co mu jde, víš co, ale... Tak on má asi slušný lagy, jak tak koukám, asi, jako. No, on ani neví, co dělá, si myslím, pomalu. Vypadá tak na to aspoň teda. On se pořád vrací, kámo, tak ten má hodně slušný lagy, no. To jde úplně vidět, že jo. Tak dáme si tohle z toho, to kvéčko. A budeme střílet do koho? Tamhle nějaká kořist. Tak. Já nevím, jako co je lepší, jestli ta zbraň, to střílecí, nebo tohle to pádlo. Těžko říct, no. Ach jo. No, každopádně mi určitě napište do komentářů, jestli se dají ty zbraně nějak vylepšovat, nebo já nevím něco, protože tohle je to jako celkem otravný. Prostě mi pořád tu jednu a to samou zbraň. To, jako jestli by to takhle bylo, že to tam je prostě pořád, tak to by mi trošku i vadilo asi. A asi bych z toho nebyl tak moc nadšený, jako zatím jsem z té hry celkově, no. Nevadí, tak já se vylečím. Aspoň trochu.
A tak dobrý, na maximum, dobrý. Tak a teď by to chtěl další level. Chtěl by to další level. Ten sand kámo, ten vůbec skoro nezabíjí. Jo, tak už jo. Dobrý. Ne, počkej. Ten Pascal nezabíjí, sorry, ten Pascal nezabíjí, ten sand je na druhém. Já jsem na prvním. Dobrý, no. Tak hlavně, že jsem to je hlavně podle mě. Natáčíš? Ano, natáčím. Do stepper, natáčím. Ten je můj kámo. Ten je můj, víš co. Nechte mi ho. Tyve sende. Kámo. Jste hajzlové. Já tam prostě přijdu, říkám ten je můj kámo. A prostě oni mi ho vezmou, to je hrozně. Echa. To bych chtěl prostě se s někým domluvit, jestli to teda v té hře jde. Jestli to je něco jako třeba, nevím, louko nebo tak. Prostě to bych chtěl se domluvit. A jakoby se sejít na nějakým tom serveru a prostě zabíjet spolu, víš co. Prostě se domluvit, ten je můj a tohle není můj a tak dále, prostě to by bylo libový. Si myslím teda aspoň. Jako zní to libově, no. Ale zase, nemám rád lolko, no. Tak určitě mě kvůli tomuhle nedonutíte hrát lolko, to v žádném případě. To prostě no way, man. Tak jo, tak jdeme. The Stepper hraje, Eurotox má to 2. Oh, tak ty seš můj frajer. Teda můj frajer, ty seš můj člověk. Můj frajer, to ne zase. Zas tak daleko jsme ještě nezašli s teprem. Tak jo. Jsem se přeřek a je z toho, ty vole, nevím co, podívána na půl roku dopředu. Tak jo, tak já to vezmu, kámo, víš co. Ty sedí někam to, na mě nikdy neutočej. Paráda, já to tady beru, víš co. Oni si tam zatím tam všímají toho velký frajer, ukážek už aspoň útočí, ale jo, jako zabíjí taky docela. Dá se to. Ten Pascal, on má asi nějaký lagy, nebo já nevím, protože, teda aspoň se mi to tak zdá, protože nevypadá na to, že by bylo na tom nějak dobře, jako s tím netem, kámo. Teda aspoň se mi to tak, nevím, no, těžko říct. Tak samozřejmě nevím, nejsem v jeho kůži a upřímně nikdy jsem nebyl s tím netem jako v jeho kůži, že bych prostě nemohl ani zabíjet nebo tak něco, že bych se nemohl třeba ani hnout a takhle. Takže nevím. Jsem rád za svůj net, který je fakt libovej. Můžu livestreamovat ve full HDčku, můžu prostě všechno. To je fakt libový, to se mi hodně líbí. No jo, no, je PCčko. Když někdo má na něj keci, já nevím, jako já jsem spokojený. Já se vůbec nestěžuju, víš co. Tak. Level up, nice, tak si dám jako Ečko, až to je všechno tak nějak vyrovnaný plus minus. Jo, aha, já si říkám, kde jsou a ono ještě přijde, ta vlna. Tak, a jdeme na to. No jo, tak tady nevylejzá se ze mě, kámo. Dobrý. Hala, kam jdete, kam se myslíte, že jdete? Kámoškové. Oho, tady je takováhle větší příšerka, tak ten je můj kámo, ten je můj, víš co. Tak, já to říkám, že je můj. Erko, to je nejlepší asi. Ten byl taky můj, já jsem mu ho vyžral hezky. Wow, teď taky byl trošku menší zásek nějaký. Tak, Erko, rychle Erko. Tak, teď tam dáme Fko, víš co, na něj. Protože to je nejlepší skill, kámo, a doufám, že se ho zabil já, že jo. No, vypadá to, že jo, ale nechci to. Zakřiknout, kam mám jít, sem dolů, nemám jít, že jo. No tak jdem, že jo. Jo, je to tady. Jo, je to tady, dobrý. Je tady ta brána, tak je to dobrý. Tak to je dobrý znamení. Tak ty zatím vyřeš tu bránu, víš co, já si to tady zatím pozabijím, v pohodě. Tak to není v pohodě, kámo. To není vůbec v pohodě, víš co, já jsem se trošku dostal do šlamastiky, když to tak řeknu. Tak. No, děkuju. Děkuju tomu, co mě zachránil, nevím, kdo to byl, ale děkuju ti každopádně. Wow, hezký kill, je dobrý. Tak a už můžeme jít na toho bose. Ježiš, ty už seš tady tak dlouho, jo. Kámo, ty jsi tam ho nemohl nechat jako třeba na chvilku. Pecka. Děkuju, že mě jíš, jsem dobrá pochoutka, jo. Co na to říkáš? Co ty říkáš na tohle, co? Na takovýhle pochoutky, co? Co? Ježiš, já jsem mrtvej skoro. Oh, ne, nech mě pít. Tak to bylo celkem dost rychlý, kámo. Za den se jich 8 minuty, tak to je hodně dobrý. Tak to jsem šťastný. 109, 112 dokonce, oh, nice. 41, on měl asi fakt hodně velký lagy, kámo. Byl asi rád, když do někoho se trefil. Se mu nedivím, no, tak. Lagy jsou lagy, no, za toho člověk nemůže, bohužel. A, pětka, ne, tak ještě ne. Wow, plus 24 attack speed.
Hodně dobrý. Hele, tak tady by mohli taky dát nějakou to, ne? Jo, to už je asi maximální, ok. Nevadí, pitelná kresu. Ne, počkej, já jsem chtěl se kouknout do toho workbenche. Jestli tady můžu něco teda vycraftit, můžu, craft, no tak to se vycraftím, kámo, vůbec nevím, na koho to je a na co to je, ale vypadá to hodně luxusně. To se taky určitě vycraftím, vůbec tady ještě něco jiného, ukáž. A nemám na oboje. Tak co je lepší? Ukáž, tady je power stat, to je mini pistol, rifle. Mohl se vezmu tohle, viď? Craft. OK. Kutil začátečník, ou. Dobrý. Tak jo, no, tak je zkusíme equipnout. Tady. A proč tady nemám ty další zbraně, to mě docela štve. Wow, já to už můžu mít taky equip, nice man. Co je tady ještě? Jo, a tady můžu mít ještě ty listy, počkej, tak to je 156 power. To je 162, 138, 42. Aha, to má ještě defend a staminu, aha. Jaj, tak to je trošku horší. Či já když dám, to bude asi místo toho, co? To bude asi místo těch pařátů. Já nevím, co je lepší, jestli ty pařáty, oni mají větší power. Ale zase critical strike, ale tady zase je tady ještě v defense stamina. Těžko říct, no. Těžko říct, co bych si měl vzít. Oh, víte co, já to udělám jednoduše. Já se vezmu tyhle ty pařáty, dám equip. Tady si můžu vzít nějaký nový, co? Oh, bacha na to, tak to si vezmu. A tady na toho dám právě tohle. A uvidíme, co je lepší, no. I když on je pořád větší level, ale to nevadí. Jo, počkej, tohle stojí to nový, aha. Tak to jsem udělal chybu, počkej, tak to se vrátím. Tohle a equip. To je to nový, ok. Nekoukal jsem se, jestli je to lepší, ale doufám, že jo. Trošku boostneme, bude mít to nový level. Jo, bude mít to nový level. Heavy load, what the fuck is this? heavy load. Nevím. Počkej, if inventor. A teď je to ještě pořád na jednice? No tak to nechápu. No nic, každopádně už bych to tady pro tento druhý díl ukončil a doufám, že se vám v rámci možností tento díl byl pokrok, tak budu věc, když vohnete toto video lajkem. Pokud byste chtěli informovat o dalších videích a nemáte u nás ještě odběrné subscribe, tak do tlačíka odebíráte, se nás budu těšit a loučím se s vámi. Adios.